ma gene boss bid. Cení hrozně intimní věc, že jo, ještě když se jedná o nějaký trošku bizarnosti, tak v tu chvíli, když dáš jako lidskou postavu do akvárka nebo něčeho podobného, který je prostě úplně klasický, čistý kvádr, tak vlastně ten člověk se musí přizpůsobit tomu tvaru toho akvária, jako když je třeba ve vodě a zároveň, když ty lidi překrývají vám buď nemocniční gázou nebo prostě radlem nebo igelitem, tak naopak ten do jistý míry průhledný materiál kopíruje ten tvar té lidské postavy. Ty lidi, kteří jsou na fotkách, tak to jsou vždycky moji známí. Já jako nemohl bych chotit někoho, že bych třeba jenom šel po ulici a řekl bych si, Hergo, tohle z toho jako bych chtěl vyfotit. Vycházím samozřejmě z konkrétních umělců, primárně to Francis Bacon, Robert Mapplethorpe, Ivan Pinkava samozřejmě, velmi mě ovlivňuje Drtikol, Herman Nitsch nebo Damien Hirst. Oni ty kopečky, ten výbuch stylizovali úplně jinak, než jsem si původně myslel. K obrazu ne jako k jednotlivému snímku, ale jako ke stereofotografii nebo ke křesťanským oltářovým triptychům. Já těch fotografií zachytím vlastně strašně málo, protože každý snímek vzniká přibližně měsíc a půl. Snažím se používat co nejmíň postprodukčních technik, co to vlastně jde. Když už dávám nějakou symboliku nebo narrativ, tak je to primárně v názvu těch fotografií, které je často velmi určující pro ně.